Vždy na konci července. Od roku 2013. Stovky cyklistů. V srdci Evropy. Na trase 2222 km okolo Česka. Pro lásku k cyklistice. Pro touhu po dobrodružství. Pro dobrou věc. 111 hodin bez zastavení. Tvoje kolo, tvůj tým. Všichni bez rozdílu. Startuje nejdelší cyklistická akce v Česku. Desítky týmů se dali dohromady, aby společně zažili něco velkého. Výzva je pro všechny stejná. 2222 km, limitu 111 hodin. Každý z týmů jede štafetou, non-stop, bez zastavení. Žijeme ideou cyklistiky pro všechny. Zdraví cyklisté spolu s cyklisty s handicapem. Všichni společně tvoříme tým. Překonáváme kilometr po kilometru a ukazujeme cestu lidem okolo nás. Každý z týmu jede pro svého patrona, člověka po úrazu nebo nemoci, který potřebuje to nejcennější, to, co se za peníze nedá koupit. Darujeme náš čas, naši přítomnost, energii a účast na společné věci. Cyklistika může mít mnoho podob. Můžeme se učit jeden od druhého, pomáhat, motivovat a tvořit otevřenou společnost bez předsudků. Myšlenka cyklomaratonu vznikla z idei Heřmana Wolfa, který dal v roce 2013 dohromady první týmy a spolu s nimi se postavil na start. Bývalý vrcholový atlet o několik let dříve upadl na lyžích, ochrnul a součástí jeho života se stal invalidní vozík. Heřman to nevzdal. Vrátil se ke sportu a během 4 let objel Evropu na handbajku. To se stalo základem vzniku cyklistického ultramaratonu otevřeného všem. Všem, kdo mají chuť zažít něco jedinečného. Jedeme to vlastně po 7. a jezdíme to rádi. Každý rok se na to těšíme. Snažíme se najet každý rok tím dál, tím víc kilometrů. Moje sen je jet to ve dvou. To asi ne. Protože je to dost náročný a ve dvou po ty kilometry, nevím. No. By musel víc zabrat, aby se šlo fatno, protože ono přece jenom se to vemte 4 dny na tom kole sedět, není to žádná sranda. Musí být jako ta příprava dost velká a mít to všechno podchycený, protože aby to jakoby odsejpalo, nemůže se kufrovat a mít jako to zázemí dost velký, aby jako to odsejpal, že ty kilometry se potom jedou. A teď vlastně je dneska paráda, včera taky, když potom je nějaká bouřka hromadu od vody a jako včera nám chyběl most třeba, jo, dvakrát, jo, takže ono není takový pěkný. Jednou jsme to dokonce přenášeli. No, tak když není moc, tak se to musí přelezat. Jednou nás odklonili a po druhý jsme to přenášeli. Boty celý od bláta. Od potom to je, aby nějaký zážitky mít a nejenom jet pořád po pěkné cestě. Tak nějak kouka se kochat, musí si člověk jet a tak nějak přemýšlet. No. Aby to všechno bylo v pohodě a v klidu. Thank you.
Super. Tento maraton se nejezdí pro medaile. Ty mají v cíli všichni stejné. Nejsou zde žádné zlaté, stříbrné nebo bronzové kovy. Ani bedna vítězů. Protože vítězové jsou všichni, kdo se odhodlají udělat ve svém životě něco velkého, něco bláznivého a krásného. Šlapat pro dobrou věc do pedálů ve dne i v noci, v horku i v dešti. Překonat únavu, bolest, hlad a nepohodlí. Ta touha zažít to se svým týmem, se svou partou, s přáteli, se kterými vás už navždy bude spojovat to jedinečné dobrodružství. A tak se z několika nadšenců v prvním ročníku postupem let staly stovky úžasných lidí, kteří ať už poprvé nebo opakovaně mají chuť stát se tohoto součástí, usínat a probouzet se s myšlenkou, že jsem v životě dokázal něco jedinečného. To vám dokáže změnit pohled na život a na svět kolem vás. Všechno jsme zmákli, pády byly, bloudění bylo, všechno bylo, zase bylo, ale hlavně byla sranda. A udělalo se, co bylo potřeba. Podpořila se dobrá věc a za rok zase. Přijdem. Pokud si teď říkáš, tohle bych chtěl zažít taky, stačí se zeptat sám sebe, co mi v tom brání. Mezi více než tisícovkou těch, co na krku nosí medaily finisher, jsou asi úplně všichni. Ředitelé firem, chlapi ze skladu, maminky na mateřský nebo sestry z nemocnic. Ti všichni stáli před stejnou otázkou. Rozhodli se a dali to. Záleží jen na tobě. Dáme ti informace a dáme ti podporu. Společně můžeme měnit svět tím, co milujeme, cyklistikou. Tak pojď na 111hodin.cz a přidej se k nám.